Zima se zatím zdá se ke konci nechystá a počasí dlouhým procházkám zrovna nesvádí. Proto přichystali v litoměřickém mateřském centru Klubíčko na měsíc březen celou řadu akcí, které nabídnou maminkám s dětmi aktivní zábavu v teple a pohodlí. Chystáme spoustu zajímavých věcí i spoustu některé novinky. Jedna z novinek je angličtina pro děti od 5 do 7 let ve spolupráci s Wengel School, takže zveme všechny předškoláky a malé školáky, aby si přišli s maminkama, spolu s maminkama nebo s tatínkama procvičit angličtinu hrou, bude to formou hry. Chystáme malování na hedvábí 17. března a všechny, kdo se chtějí dozvědět víc o charitativním projektu Shine Bean v Africe, zvu 15. března od 5 hodin na fotoprojekci s besedou. Myslím si, že půjde o velmi zajímavé téma. A jinak pokračujeme v kurzech šátkování, v klasických laskavých zastaveních. Chtěla bych maminky pozvat na výtvarné dílničky každý čtvrtek od 10 hodin. Dílničky vždycky vedou dobrovolnice, maminky jedna z maminek. Připravují se velmi zajímavá témata pro malé děti, ale i pro maminky. A vždycky se děti naučí něco nového s výtvarným materiálem. Od 12. dubna bude v mateřském centru probíhat klubíčkový bazar. Máme to letos spojaté hlavně pro členky klubu, ale v případě nenaplnění kapacity uvítáme samozřejmě účast i maminek zvenčí. Na bazaru očekáváme, že maminky budou vyklízet skříně, že už to nebude to jaro za těmi kamny a že budou vycházet ven, takže převléknou děti do jarního a také budou chtít nějaké nové věci, takže sezónní dětské oblečení. Mateřské centrum Klubíčko rovněž stále provozuje laktační poradnu. Pro maminky, ať už nastávající nebo těsně po porodu, nebo pro ty maminky, které chtějí odstavit dítě, chtějí ho naučit jíst normální jídlo, takže pro ty všechny je určeno poradenství o kojení. Je to jediná služba široko daleko v Ústeckém kraji a myslím si, že probíhá i v pěkném přirozeném prostředí, kde se maminka i dítě mohou uvolnit a načerpat spoustu informací a hlavně psychickou podporu.